Hezký den! Já vás zdravím z tábora. Jsem kapitán Nemo a jsem kapitán ponorky Nautilus. Plavíme se už 3. den po moři, takže je na čase podat zprávu na pevninu, co se tady děje a jak se nám tady líbí. Takže já to nebudu dlouho protahovat a poprosím sem hnedka prvního hosta. Pavle, prosím. Pavle, jak se ti tady líbí zatím? Zatím je to v pohodě. Zatím je to v pohodě, to jsem rád. Z jakého jsi oddílu? Neptunovci. A proč se jmenujete zrovna Neptunovci? No, nejdřív jsme se sice měli jmenovat SpongeBob, na čem se všichni shodli, jo. Ale potom tam přišel Honzík a řekl, že vymyslel Neptunovci a to se líbilo našemu vedoucímu Pepovi. Natolik strašně, že jsme do té doby jsme prostě Neptunovci. Pavle, měl jsi hlídku první noc? Neměl jsem hlídku. Ty jsi neměl to štěstí, že by to na tebe vyšlo? Neměl. Neměl, dobrá. Takže co nám řekneš o prvním dnu? První den to jsme hráli hru přes oprava ponorky, ne? Ano. Což jsme teda jaksi nezvládli, protože zvolili jsme špatnou taktiku. Můžeš vysvětlit, v čem ta hra spočívala? Dostali jsme trubku a v té trubce byly vyvrtané díry. My jsme je měli ucpat a nalejt do toho vodu, aby vyplaval ven pingpongový míček. Což ale my jsme špatně pochopili pravidla, že nám řekli, že můžeme to ucpat pouze svým tělem a my jsme to mohli ucpat jakoby trikama, já nevím, nějaký bahnem, listí. My jsme říkali, že můžete použít, co máte u sebou. No a takže proto jsme to nedali. Takže vlastně vy jste ucpali, nalili jste vodu a to nám to teklo. A voda vám vytekla. Přesně. Takže jste byli úplně mokrý, co? Úplně. A ono bylo docela vedro, takže to bylo v pohodě, takže takový příjemný. Voda byla studená? Voda byla studená, byla ve stydě. Pamatuješ si, co jsme měli k obědu, jak ti vůbec tady chutná? Máme 2 nové kuchařky. Nestěžuju si. Nestěžuješ si, to je dobře. Ono i kdyby si stěžoval, možná to bylo k ničemu, ale nestěžuješ si. Je to dobrý. To jsem rád, A takže to máme dopoledne, co odpoledne? To jsme byli, to jsem loď jako jedinej asi nerozpadla, takhle bych to řekl. Takže vaše loď držela pohromadě. Naše loď držela pohromadě. A vy jste pak s tou lodí procházeli nějakou trasu? No, to jsme byli asi druhý, to jsme jakoby, ten první tým vykřik a my jsme vykřikli sekundu po něm. Jo. A vlastně ono jste moc na tu cestu neviděli, že? Neviděli, co jsme měli takovou desku a zrcadlo. A ty za náma měli zavázaný oči, my jsme museli jít a tu desku jsme měli před sebou. Takže jste šli jenom podle zrcátka? Podle zrcadla, kde jsme se museli koukat. A šlo to? Jo, dalo se to. To je dobře. Měl jsi už vůbec hlídku, nebo jsi ještě neměl? Jo, ty vlastně bydlíš sám ve stanu, to je pravda, Tak já ti, Pavle, děkuju. Jo. Jak se ti tady zatím líbí? Dobře. Z jakého jsi týmu? Nemoni. Nemoni, Matěj. Nemoni, to je takový dost zvláštní název. Kdo ho vymyslel a co to znamená? Já jsem ho vymyslel a já to vymyslel proto, aby to bylo takový jako dobrý. Je to dobrý, no. Máme kapitána Nema, tak se jmenujeme Nemoni. Aha. A tam je podobnost docela jako s týmem Mimoňů z loňského roku. Byl jsi v týmu Mimoňů? Byl. Aha, takže tam se trochu inspiroval, že jo? To ne, my jsme se jmenovali Nemoňáci, Aha. ale oni to pak chtěli změnit na Nemoni. Jo, takhle, tak to jo. Matěj, vy jste si dělali vlajky pro svoje oddíly. Co je na vaší vlajce? Na naší vlajce je ta rybka, zhledá se Nemo. Taková ta pruhovaná oranžová. Tak to jo. Měl jsi už hlídku? Ne. Taky jsi neměl hlídku. Nikdo nemá hlídku najednou. Matěj, pamatuješ si, co jsme dělali druhý den? Druhý den jsme procházeli mezi branama. Ano. A měli jsme takový kartičky a na tom bylo čtverec, kruh a 2 žolíky. A my jsme měli takový značky a my jsme je neviděli a my jsme si měli tipnout, co to je za značku. A když jsme to odpověděli špatně, tak jsme dali žolíka. Aha, a prošel jsi to? Jak ti to šlo? No, nedošel. Nedošel jsi, kde jsi skončil? Někde u Kamči. To byla nějaká 5., 6. brána, že jo? A i tak si došel docela daleko. Takže hra se ti líbila. Jo. Ahoj Kristý. Ahoj. Kristý, z jakého ty seš týmu?
Zuziny medúzy. Proč se jmenujete Zuziny medúzy? Protože to vymyslela moje spolubydlící Terka. Terka vymyslela Zuziny medúzy. Ono to asi znamená, že Zúza je vaše vedoucí, že jo? Je. A Zúza je taky medúza. Jo. Tak to jo, a vy jste všechny její malý medúzy. Jo. To je krásný. Jak se ti tady líbí? Že jsi tady první rok, že jo? A jak se ti teda tady líbí? To tady je hezký. Je to pěkný. Po díle jsou všichni dobrý, pomáhají ti. Jo. Kristý, pamatuješ si, co jsme dělali včera odpoledne? Ne. My se byli lovit na ostrově Crespo. Jo, měli jsme nějaký kartičky a my jsme vždycky obcházeli nějaké stanoviště a oni nám za to dávali razítka. A zvládla si projít všechny? Jo. Takže ten déšť tě nevyhnal. Který stanoviště se ti líbilo nejvíc? U Zuzky. U Zuzky, co tam měla Zuzka? Tam byla masáž. Vždycky za 3 dny jsme tam mohli jít a ona nám dala 5 těch Kyslíků. no, těch kyslíků. Takže vy jste vlastně sbírali kyslíky, abyste mohli pod vodou přežít. Sebrala jsi jich hodně? Jo, celkem jo. Jo. A hodně jsi jich taky ztratila, nebo moc ne? No, tak. Víš, jaký jsi z toho měla body? Kolik jsi dostala? Nevím. Nedívala se. Tak to se můžeš jít pak podívat. Tak, ty jsi měla hlídku. Jo, měla. Od kdy do kdy? Od 4 do 6 ráno. Jaká byla? Hrozná. Hrozná, jak to? Za prvé byla zima a za druhé jsme potkali myš. Myš? Jo. Kde jste potkali myš? Tady, jídelně. V jídelně myš jste potkali. My jsme to tady, že jo, hlídali všude možně. A my procházíme, že jo, jídelnu a tam je jedna myš. A báli jste se? Jo. Máme tady Vojtu. Vojta tady není letos poprvé, Vojta už je tady letos po kolikátý jsi tady letos, Vojto? Asi po pátý. Asi po pátý, takže to už to tady dobře znáš. Měl jsi už hlídku? Ne. Dobře, budeš mít dneska. A Já bych tam dneska hodil ten bivak. jo, bivak, Vojto, dobře, že jsi zmínil bivak. Vlastně já jsem si všimnul, že staršáci pokaždý, když zazvoníme na vstup, Ale jenom z týmu Zúzy medúzy a Nemoni. tak jsou vlastně zabalený a mají s sebou všechny věci na bivak. Vojto, můžeš mi to objasnit? Protože jsem nám včera ohlásil, že od úterního večera až do pátečního večera můžeme při každém nástupu okamžitě odejít na bivak. Aha, A když bychom se museli vrátit do stanu, tak hned dostáváme minus 100 bodů za každýho. to je pravda, Vojto, to je pravda. Víš proč? Já jsem to vlastně udělal kvůli vám, protože jste se pořád ptali, kdy půjdete na bivak. Tak jsem si myslel, že byste to rádi věděli dopředu. A takže jsi rád, že jsme to takhle udělali, že to není, že vás probudíme uprostřed noci, ale že vlastně víte, kdy půjdete skoro? Je to lepší, máme aspoň nějakou přibližnou představu. Vojto, co jsi zabalil na bivak? Mám tam ešus, nůž, 2 baterky, nebo 1 čelovku, potom kraťasy, tam mám náhradní oblečení, tam mám a jo, a ještě ešus od Jirky. Takže pláštěnku si nebereš. To tam ještě hodím nepromokovou bundu. Tak jo. Teď tady máme Adama. Adam je v nejstarší kategorii. Adame, ty jsi tady letos ale taky poprvé, že jo? Ano. Jak se to stalo vlastně, že jsi tady ještě nikdy nebyl? No, nikdy jsem neměl právě tu odvahu sem jít ještě. Takže odvahu jsi teďka sebral a vlastně než jsi sebral, tak už si vyrost a jsi mezi těma nejstaršíma, takže to rovnou všechno schytáváš plnýma peckama jako ostatní. Co si myslíš o bivaku? Obyva. Je to takový překvapení, protože nikdy jsem o něčem takovém neslyšel, ale je to takový zajímavý. Takže vlastně vůbec nevíš, co tě čeká. Vůbec. Tak podle čeho ses třeba balil? Balil jsem se podle přihlášky, to jsme dostali. Ale na bivak podle Na čeho bivak. ses balil? Když vlastně se nevíš, do čeho jít, tak co jsi vzal s sebou? No, hlavně to nejdůležitější, KPZ, ešus, spacák, potom lžičku k tomu ešusu, potom mikinu, ještě, to je asi všechno. Nebojíš se jít spát do lesa? Trochu právě, že bojím. Aha, ale zvládneš to. Snad jo. Tak jo,
Jak se ti teda tady zatím líbí? Je to tady pěkný, počasí je ještě hezčí a hezky strávený čas. Jako dalšího hosta jsem si sem vzal Elišku. Eliška vlastně se teďka stala docela populární tady v Táboře. Ona totiž včera měla hlídku od 10 do 12. Měla ji společně s Klárkou. K tomu jí pomáhala její starší sestra Verča a s Verčou tam byl ještě Jirka. Takže vlastně od 10 do 12 hlídali 4. A další věc, o které víme, je, že jsme se ráno probudili a neměli jsme vlajku. Eliško, co se stalo? No, my jsme je zbudili a oni nevstali. My jsme, že jo, byli ve stanu, tak se ráno probudili, neměli jsme vlajku a jakoby za trest jsme šli do Babinic, protože Eliško, vrátíme se ještě k tomu, jak jste je budili. Vy jste je teda probudili, ale nepočkali jste, až vylezou ze stanu. no, nepočkali. Takže vlastně další hlídka nevstala a zůstala spát, takže od půlnoci nám tábor nikdo nehlídal. Ty jsi teda hlídala včera, jak už jsem říkal, se svou sestrou a ještě další 2. Tam byli vlastně tu, když to tak řeknu, úplně nejjednodušší hlídku. Proč to nevyšlo? No, my jsme hlídali s nima a byli jsme tam s nima. 10 minut před koncem jsme odešli spát. Eliška nám řekla, ví koho zbudit, jak je zbudit. Tak jsme šli spát. Samozřejmě nezbudili. No, takže to Akorát nevstali. taky moc dobře nevychytala, co? My jsme se teda ráno probudili a náš stožár byl holý. Jediný, co tam bylo, byl papírek. Co na tom papírku bylo napsáno? Hledejte v Pabejnicích. A my jsme šli hledat kam? Do Pabejnic? Správně. Ke komu? Augustu. Proč jsme si vybrali zrovna rezidenci Augustů? Včera večer, když byla bojovka, tak tady pár dětí potkalo a chtělky. To je velká pravda, takže naše podezření okamžitě padlo na našeho bývalého člena Honzu Augustu, který určitě se rozhodl tady stropit takový žert. Takže my jsme tam přišli a u Augustu jsme něco našli. Co jsme tam našli? Babičku. U Augustu jsme našli babičku. Co nám babička řekla? Že Honza není doma. Honza není doma a o vlajce vlastně vůbec nic neví. Takže vlastně u Augustu jsme nepochodili. Ale přece jenom návštěva k Augustu nám k něčemu byla. Ano, babička zavolala Honzovi a řekla nám, že máme jít na náves. A dala nám bomboniéru, děkujeme babičce Augustové. Na návsi jsme našli vlajku, že jo? Ano, Ale nebyla tam jenom naše vlajka. byla tam i vlajka ze Zbožňova. Takže vlastně jsme asi nebyli jediný, koho tuto noc okradli. No, cestou jsem potkal ještě skauty. O těch teda nevíme, jestli je okradli nebo ne, protože jejich vlajka už tam nebyla. Ale jestli jo, tak soucítíme s vámi a napište nám to do komentářů. Verčo, my jsme pak vlastně tu vlajku přinesli. Ty jsi ji nesla spolu s dalšími 5 dětmi na rameni. Jaký to bylo vlastně níst náš státní symbol? Velká počest. Ano. A myslíš si, že se to ještě někdy bude opakovat? Jo. Jako myslíš, že nám ještě někdy ukradnou vlajku? Příští rok. Příští rok, že by nám někdo mohl ukrást vlajku? Nebudeme teďka třeba ostražitější? Já jsem přeci jenom slyšel, když jsme tu vlajku natahovali. Ono to dělá docela randál. Takže by se to už nemuselo stát, ne? No nemuselo, jenom že oni se budou bát tam jít, ty malí děti. Aha. A tímto se s vámi loučím. Nezapomeňte nám to komentovat, lajkovat a nezapomeňte to sdílet a odebírat. Ahoj.